Já jsem věděla, že je ve mně zvláštní dítě, které by se mělo narodit do tohohle světa. Davide, jednou mě opustíš, viď? Proč bych tě opustil? Navždy budeš moje jediná. Vidím dom plný nenávisti, bolesti a strachu. Myslíš si, že jsme blázni? V tom domě vidím tvojho syna. Davide! Nemůžu v tomhle domě žít! Ty můj chlapečku milovaný.